Myslíš si, že jsme v Matrixu nebo v něčem podobném? Myslím si, a to je teda, teď se vracíme k tomu, k té teologické naději vědců, a hmm. to je ta tý, simulační teorie. Ano. Jo, tak. O tom to, to právě myslím. Což má od teologie tady, 4 mm, tam opravdu <laughs> jako na to člověk nemusí být genius, aby, aby si ten mustek doplnil. Jasně. Protože, ale když už tak pořádně, ano. a já si třeba čtu Genesis, nebo jeden ze způsobů, jak se dá číst Genesis, je snaha Boha vytvořit umělou inteligenci. Ano. Protože my pro Boha musíme vypadat jako umělá inteligence. No, chtěl, abychom byli podobní, ale ne úplně ve všem. Ano. Věděli, teď nás testuje. První test byl kategorizuj moje stvoření, pojmenuj zvířata. Druhý test byl nešaj na červený čudlík. Takže oni si vlastně prošli singularitou a z z přeprogramovali se, jako vlastně zvrátili si vůli, vůli nebo obrátili se proti vůli svého svěřitele, Jinými slovy, neposlechli výrobní kód, hmm. na který byli programovaný. takže hmm. prostě ten kód řekl if 8, then 10, a oni řekli a ono 8, a ne 10. 12, nebo 0, nebo červená, nebo pondělí, nebo kačena. Hmm ten program se najednou začal dělat, co chtěl. A Bůh se vlastně v dějinách té Bible v tomhle somčení snaží tu umělou inteligenci jakým způsobem přesvědčit, aby se chovala jeho způsobem. Už ji nemůže přeprogramovat, hmm. že by ji prostě vzalo, nebo nechce, ale snaží se ji jakým způsobem přimět k tomu, aby měla stejný srdce jako on. Hmm. Já, jako tohle je něco, na čím hodně přemýšlím a my jsme se ještě možná před natáčením bavili o nějakých jako, stavech změněného vědomí, který ti navazují takový pocit, nebo aby ti takový zvláštní stavy, kdy ti přijde, že ta realita, nebo minimálně ti dojde, že ta realita není to, co si celou dobu si smyslel, že je. Že sice ten stůl vypadá, že je pevný, ale možná, že to tak úplně jako nemusí být. A možná, že vlastně celou dobu máš na sobě, že někde sedíš v nějakém, nevím, vajíčku, máš na sobě nějaký VR, braille, a celý to to vlastně hraješ a teď se najednou A za přídavek a je se. iluze, že se to opravdu děje. Já no, si no, představuju, to... že bude takový add že nevíš o tom, že to je uh, simulace. Přesně tak. Ale mě, mě, jako se na tom líbilo, co si vlastně říkal už jako před chvílí, že um, vlastně ten... Já jako, by ne, jako, furt nevím, co je smysl života. Strašně jako mě to zajímá. Jako to 42. Na... No, ještě jsem jako... Nevím, na nepřišel. Ale... ale um, jednu věc, jakoby, co člověk zjistí vlastně z těch změněných stavů vědomí, je to, že v tom změněném stavu vědomí ty manifestuješ okamžitě. Což je to vlastně ta tvoje, ne tvoje, ale vlastně také ta teorie toho, toho, pohybu, že vlastně všechno se musí furt hejbat, jinak to nedává smysl. A to je vlastně, když, když ty jsi schopný cokoliv si pomyslíš, tak se okamžitě stane, okamžitě se manifestuje, což jakoby můžeš toho dosáhnout právě na těch změněných stavech vědomí, tak tak ti to přestane bavit. To je jako když hraješ prostě, já nevím, World of Warcraft a máš, nekoneč a máš vámurice, nekonečný cheaty, no, máš neomečný, ano, ano. neomezený zlato Jo, a máš prostě nekonečně zlato a můžeš si koupit, co chceš, tak proč potom budeš jakoby chodit na ty draky, když už máš nejlepší výbavu. To je prostě jako nesmysl. Jako nebaví tě to. Proč se skrývat za roh, když máš Cresně. 100% healthcare nějakým cheatem. Takže z tohohle, z tohohle pohledu, to, co mě ty změněné stavy vědomí naučili, je právě to, že to není o tom, že dosáhneš nějakého neomezeného obrnění nebo neomezeně zlata nebo neomezeně čehokoliv, ale to, že si užiješ nebo, nebo ten, právě ten progres, to, v úzovkách nějaký to utrpení. Ty jsi o tom tak jako trošku to naťuknul, ale to je prostě to, že ten proces nebo to, to získávání nebo to, nějaký ten smysl, který zatím ty vidíš a jdeš tím směrem, tak to je to, co je ten, a, a, to je prostě, ty si na to, ty jsi to řekl sám, že jsi na to jako malý, že ti to napadlo. Já jsem zrovna nedávno na to slyšel nějakého starý staršího, a jestli to byl kněz nebo nějaký, pro, nevím, nějaký, filozof nebo někdo, a říkal, pokud je tohle to z toho, v čem žijeme, virtuální realita, tak by se směl kurva snažit, aby to, bylo, aby to nebylo nudný. Aby ten, kdo to hraje, tak aby to nevypnul. Já mám taky takovou naději, že mě Bůh přijme kvůli tomu, že to bude zábava. To je že právě pro moje morální řek, kvality se obávám, že to nebude. <laughs> No ne, ale to je prostě, to je jako odvěkej, já nevím, ten Matrix, on, člověk si myslí, že to vzniklo v roce já nevím, 99, nebo kdy vyšel ten film, ale to je prostě to. Je, to, je to je komenský. To je myšlenky. Labirint se teda srdce, to je prostě přes komenský, tak. by je měl žalovat. <laughs> Platon to je. To jsou, to jsou tisíce no. let zpátky, co můžeš jít a najít texty, které pod ty myšlenky. I křesťanství se do toho dá velice intenzivně. Immortality no. Key, fakt si to přeští, myslím si, že to bude hrozně jo. bavit, ta knížka. Jo. Protože ta ti vlastně vysvětlil, co je možná prapůvodem toho všech, všech náboženství nebo všech, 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 všech těch myšlenek a to je ta technologie nějakých látek, který ti změní vědomí, kterými ochranem Platon Aristoteles, všichni tyhle ty myslitelé to zažili. Změně stavědomí. No, u toho Mojžíše, když mu hořel ten keř, tak se taky člověk potřebuje zeptat Jaký keř to byl, že? pravděpodobně akácie, že jo? Ve který je DMT, což je nejsilnější. No fakt? Ale jeden můj kamarád si myslí, že celý dějiny náboženství je to, že prostě někdo sežral lepší hubičky než někdo jiný. Já s ním absolutně souhlasím. a, je to z vlastní zkušenosti. V zemi, kde je to legální. V zemi, kde je to legální. Mimochodem, ale na to je, NS to říká v té knížce, ale minimálně nějaký, v Izraeli na nějaká, nějaký nějaká, nějaká univerzitě Dělali právě nějaký filozofé nebo antropologové výzkum, co byla ta hořící buš u toho Možíše. A právě říkal, že v té oblasti, kde teda se to údajně mělo stát, tak nejčastější ta buš byla právě ta akácie, což je nej... na světě jedna z nejvíc potentních rostlin, která obsahuje DMT, což je nejsilnější psychedeliku na světě. Takže se měla ta rostlina Jasně, jasně. – A to, a to, to byla, Božně, to byla ale... vědecká studie, kde reálně se snažili přijít na to, co to mohlo hořet. že mu dalo tyhle ty halušky prostě, ne, víš co. Uh, že přinešel s těma deseti přikázání. No a je divný, je, že tyhle ty halušky dokázaly ty Izraelce opravdu vytrhnout z, z toho, z té toho, hmm. faraonové egyptské moci. Hmm. A uh, mm, no, jako určitě, určitě, určitě ty, ty, ty stavy zjevení, které třeba v té Bibli jsou, ať už je to Ezechiel třeba, nebo, nebo, to je jedno, Daniel, nebo, nebo, nebo Ježíš, nebo Pavel, nebo svatý hmm. Jan nakonec. Tak to jsou, já jenom nevím, jak to psali, protože jakožto to spisovatel vím, co to znamená psát text. Jo, to znamená, že něco napíše, pak to trošku přeskládá. Málo kdy se vám stane, že napíšete 20 stránek v tranzu, aby to dávalo smysl. To prostě skoro, ne, jako skoro jako natočit dokonalý film, jen takže jako, jo, se všema střihama a, a, že to má dějovou linku jenom tím, že máváte mobilem kolem sebe. To prostě nejde. To se hmm. musí nějaký... A já právě nevím, jak to dělali. Jako jestli měli to zjevení a teď se to všechno jako zapovali, což nejde. Nebo jestli to u toho psali a pak to jako editovali. A to, no. jsou, to jsou takový... Ono totiž ta teorie těch... Ta teorie, kterou popisuješ ty, Znamená, že existuje nějaký jiný svět, který k nám chce komunikovat na nějakých třeba řekněme jiných vlnových délkách nebo na při jiném stavu vědomí. A to, to, bylo a to, toho se dá dosáhnout jednoduchým decháním. Na to člověk nepotřebuje Myslím, se koukat na hořící keř. Ano. A uh, pak se člověk musí... Mě to teda, a takhle, spíš než Matrix mi přijde, že to je, že budoucnost bude Ready Player Number One. Jestli jste to náhodou neviděli, neviděli? A viděli. Jo? Tak, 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 tak um, je zase na druhou stranu podezřelý. Proč by, ty, proč by ten, řekněme, duchovní svět, nebo ten hlubší svět, nebo ten svět toho smyslu, proč by se skrýval za přiotrávením mozku? Mě tohle hmm. to z vždycky trošku jako... No, ono vůbec celý to, cel, celá ta informace o tom, že cel, celá ta říše hub v uvozovkách, to je by život... To jsou jáži. jedy vlastně. No, no, ale ono to je, to je vlastně, my jsme třeba lidi, jako živočichové jsou blíž houbám, než jsou rostlinám. To je jakoby z, vrát, z pohledu evoluce. A ty houby v podstatě, ta, jedna z těch teorií je, že... To jo. jsem přišel z vesmíru. Že to je technologie, houby, že jsou technologie, že houby jsem... jedou na houbičkách. No, no ale že to je že to prostě nějaký, na nějakém meteoritu, to jsem spadlo, na jedno, jako byly houby na zemi. Do té doby nebyly. A chobodnice taky? To je taky možný. Chobodnice to jsou taky ufoni. To jsou ufoni, ale totálně. To, zkoušený, to je <laughs> chobodnice. Od té doby, co jsem se stal potápečem, tak moc nemůžu jíst ty... To ne... No, no, no. Faktum. Nemůžu moc jíst tyhle sofistikované formy života, protože vidíš, jak ten krap je neskutečně krásný a teď ti to přijde škoda vůbec rozřezávat ten kruníc a vůbec nemluvě o chobotničkách. Ty no. jsem úplně vyřazil um, z úcty z toho, z, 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 z meníčka. No. Kojičem no. jako koji pohybu nebo... Oni a pak se chovají oni dokážou v tom prostředí. Klikat, Oni dokážou se tvářit jako osm materiálů během vteřiny. No hlavně dokážou, projdou jako klíčovou dírkou. No, dokážou jako... odšroubovat víno, třeba. Hmm. No, takže když tam dáš dovnitř flašky, dáš co kraba a zavřeší takhle, tak každá chovnice přijde, vosahá to těma svýma chapadlama a za chvíli pochopí, jo, takže takhle. A, a další toho je zase rychle se podívej na YouTube, než to, než to smažou. A tak to bylo takový to video, jak ona predikovala nějaká ta chobotnice i ty výsledky na nějakého fotbal nebo A že to vím. trefovala líp, než, než jako všichni jo, ostatní. Jo, jo, jo. Jo. Takže to je opravdu bytost, bytost neskutečná. Ale abychom se teda vrátili k těm, k těm, hmm. k těm houbičkám, tak uh, proč by to ti boho... Teda takhle, o, já jsem se setkal s filozofama na, v Cambridge, kde jsem přednášel a říkal, co ty víš? Možná smysl života je dělat tohle. Pondělí ráno 6 minut hmm. přesní ní A dojde k spáště lidstva. Hmm. Jako, jo, klidně, jo, když už je to schovaný v houbičkách, hmm. když se vemeš tu houbičku, tak umřeš, když se vemeš tu houbičku, tak uvidíš Boha. A to ty... je divný. Jako. A co, co, co se stane, když si všichni uvědomí, že žijeme v Matrixu? Všichni hráči. Kdo je, kdo je hráč? Kdo je tady NPC? No, já je si myslím, že, že tomu tak dokonce si myslím, že tomu většinou lidí věří. Už jenom kvůli tomu, když teda ten Matrix teď vysklonil v, v kontextu, který nám nikomu ne, nebude sympatický, ale na tom vyhrál volby Babiš. Že přece tady je nějaký Matrix, hmm. který, který hmm. mu on dá uh, ránu do hlavy. Yeah. Jo? A, a, mm, a lidi mají. A i, ty, I vlastně ten nárůst těch konspiračních teorií svědčí o tom. A, a já se to vlastně taky myslím, že věci nejsou tak, jak se jeví. A to je možná ten začátek filozofie, to podezření, že věci nejsou tak, jak se věci jeví. A, a měl jsi ten pocit někdy, že jsi jako přišel na něco, co si myslíš, že fakt nikdo na světě neví? Ve se mi to stalo asi šestkrát. Mně se to stalo jako častokrát. A vždycky Ale... si říkám, že jsem že musím být blázen. Eee, říkám, no, pro mě je originalita zapomenout, kde jsem to čet. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se browcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo, a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.